Ukážu ti, jak zrobit klasická hospodská jatýrka na cibulce s velkým hranolem a omáčkou od Tatara. Robím to pro Žanetku, bo ta se po tým může užrat. Ha, čum, pořádně očistí a nakraja je jatýrka na malé prušky. Jatýrka zeber od slepice, která neměla problémy s chlastem a nevyzvavala prasárny po celém kurníku. Zapraž je malinko hladkou mukou, posypej popelem z dětka z nádherného obustraňáka, který seženeš se spustou dalších krásných darečků v samošce. Odkaz je na mojí hlavní stránce. Díky za podporu, holubičky. Na rozhavené panvi sežehni na drobňučko nakrájenou slaninu z anglického bravka. Vždycky přikypni malinko olejíčka. Teraz k tomu jebni cibulu a chechlej do zeslatnutí. Z talíře se škrabní jatýrka a opikej asi 5 minut. Bacha, chechlej opatrně. Za chvilku začnu praskat jak poplašňaky a některé skakat jak blechy na Alíkovi. Přilij malinko vývaru ze slepiče a povař asi 8 minut na mírném ohničku. Přichází major Anka. Palí prdel koření podle tvojeho palí prdel měřítka a nakonec sůl polského cestaře podle chutě. Hotovo. Jatýrka rozeservíruj na talířek. Pleskni tam taky smažený hranol, který zrobíš z předvařené okrajané kobzule. Na talířek jebni mističku s omačkou od Tatara a já mám rád kopeček s jatýrkama posypaný nakladaným pepřem. A nezapomeň na něco zeleného, bo michelinští komisaři číhají za každým rohem. Holubičky moje, ještě se mi pro vás podařilo vyčmuchat obchody, kde mají papírovou kuchařku. Najdeš je v samošce. Mám vás rád jak malá svinka. Heřman Gazda.